OK, takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska, jak jsem sliboval, dáme si ten unboxing a otevřeme nějaký ty nový eventy a shop a jdeme na to. Jako v předchozím videu, nejdřív do shopu se mrknem. Znova Brawlbox. Tak to je hodně divný. Já musím někoho vytahat na 10 nebo na takový rank, abych mohl ten big box si koupit za 500. OK, tady máme nějaký ten, mě zajímá. Tak jo, a aby to bylo napínavý, tak nejdřív půjdeme se podívat na questy. OK, a teď jdeme lidi na samotný unboxing. Začneme od těch nejhorších věcí, to jsou tady takové jiné. Potom gemy. A teď dáme na pánové. Začneme otevírat. Jako Rafser, 15, to je slušný. Pozor, otevíráme další box. Nic. A teď už jenom 3 big boxy. No jenom. Schválně, u toho posledního si počkám. Teď si počkám na tap. Zase nic. A pozor, poslední big box. Tady si počkám 30 vteřin, dejme tomu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne, prdíme na to 10, 20, 30. Tak to bylo hodně bídný, to bylo nejhorší. Nevadí. Eve. Chtěl bych. Zejména s ním nekupuju Brawl pasy. Vždycky mám takový to, že vždycky to mám tak, že vlastně si nekupuju Brawl pasy, ale čekám, prostě než mi to padne, protože to jednou se nepadne. Akorát Brawl pass je výhoda, že budeš mít trošku lepší gemy, třeba budeš mít víc gemů, budeš mít víc boxů, ale jestli tam jde o ty nový brawlery, tak to ti vždycky padne později, takže se ho výhradně nekupuju. No nic, jdeme hrát. Ne. Sakra. Jdeme. Hodíme se zde strážného pejska. Strážníka. Nice, dostal bídu. Dero se naběh do pasti. Pojď. Pěkně, držím, pěkně. Pojď, vezmi to a zdrhaj. Ten Barley tě půjde. Ty kráso. Dávaj nám celkem bídu. A hlavně ať nechcípne ten automatikon. Ne! Já ti říkám, nechcípni ty magore. Já bych taky nesměl chcípnout, ale... Tlačíme, tak musíme vyhrát, Pane bože. Máš štěstí, že tady máš kryče zad, kámo. Jsme ti kryje záda. Hey, dám play again. Ten otrmo byl dobrý, až na to, že jsem vrhal do všeho úplně. Takže ještě musíme vyhrát 2 hry. Oni to líbili. Sakryš. Jdeme hrát druhou hru naší. Unboxing byl dobrý celkem. Aspoň těch 10 gemů, jakože. Yes, mám trefu. Ne, nech mě. No. Jean Neymar. Fuj. Ten byl to jakože randal, no. Ne, nedotýkej si mého pejska. Nedotýkej se. Sakra. Hoši tam v tom kaření tady něco.
Strážního pejska. Kurník, on je vidět. Prčic. Double damage. Oh. Aha, máš smůlu. Bůle. Tohle ten bůl přijde odsaď, já tam to vidím. No, tak něco. On chcípne. No, dobrý. Yes, vyhráli jsme druhou hru. Ještě jednu hru. A potom vyhýlovat 80 000, to zase vezmu poka, pokud ho mám. Jako vůbec nevím. Já nevím, jestli mám poka. Co mám Magor? Když mi napište do komentářů, jak se vám líbil ten unboxing. Mě jako celkem potěšil. Aj. Pozor. Tady není. OK. Nechte mě. Jo, musím se vlastně vyhýlovat, OK. Kamo, proč to děláš? Ups. To jsi fakt otravnej, Barley. Ne. Pomoc. Ne. Nice, El Primo je tady, já ho zabiju ho. Kde seš? Primáku, tady seš, dává damage celkem. Fuj. Nepříjemná roza. Prostě tady ještě schovám, hej. Sakra. No, Bum. Ahoj. Běž do pekla. Healovat. Musím healovat, je to quest. No dobrý, tak máš splněný questy s Jessie. Kolik? 890, to kenu, hej. Další 2 týry. V příštím videu unboxing těch týrů, co dneska uděláme. Hej, a Poko má mám Poka. A hlavně Poko tako má úplně nejvíc questů, jakoby z mých brawlerů. Takže je to výhoda číslo 1. Sakra! Jsem nechtěl. Ani nevím, že jsem to udělal. Yeah. Hej, Nita, are here. Heal, super. Zabít rozu. No. Proč jsem to udělal, však jsem byl plně nahýlovaný. Oj. Tak nic, no. Tady tak, jo, dobrý, mám to. Nech mě. Díky, Max. Já potřebuji abilitu. Yes. Healy. Nice, kámo. Já potřebuji healovat ty mý teammate, já potřebuji abilitu.
A taky jejich gemy, to je fakt. Jau. Yes. Máme to, pojď, drž to. Hele. Pojď, kámo. Teamwork. Hehehe. Oj, ne. Kryju ti záda, brácho. Hej, jo, kámo. Dali jsme to. 16 gemů, to je dost. Jo, 18 692 healů. Tak to je hustý. Barley mě má rád. Lidi, ptám se vás na jednu věc. Chcete, abych natočil video z Minecraftu? Pokud ano, napište mi to do komentářů. A pokud chcete, abych to natočil s někým z mých kamarádů, jako je například Cuberko, jestli ho neznáte, nebo takhle, tak můžem. Já jsem se mohl vyhýlovat. Stačí napsat do komentářů. Oh. What? Viděli jste to, co já? Oni byli úplně někde... nechápu. Uá! Nic, kámo, nic, nevíš? Tak víš, no. A nevíš. Díky, Max, ty jsi mě zachránil. Jeden game je taky důležitý. Ulala. Au, nech mě. Chcípni. Jo, aha, to byla naše Max. Zůstaň na žilu, kámo. Oh, zabij tu Jackie. Yes. Ber to. A zdrhej. Yes, mám to. Oh. Yes, máme to. Jo, vyhráli jsme další, tentokrát ale obtížnou hru, tohle se bylo celkem těžký. Deal points of damage, ok, tak nejdřív jdeme do lobby. Spárku, to je dobrý vyhýbka. 4 hej. Megabox 1, hej, tak to bude dobrý unboxing. To bude dobrý. Ok, dáme showdown, dáme duo, protože tam máme nejvíc questů. A já myslím, že můžeme jít na hru. Tohle je první showdown v našich videích. Já vím, omlouvám se, ale na Game Grab by bylo hodně questů, takže jsem hrál Game Grab. Pojďte na to Jackie. Tu Jackie. Já se celkem bojím, jakože nebudem si LHAT. A ten Dynamite. Ty kokos. Hezky. Healer pro Dynamita. Hej. Hej, ho, pojď sem. Co zdráš pořád? Zdrhej, Dynamite. Korti, aby si měla štvárka. Ok, jdeme. Tady nikdo. Jo! Do prčic, já jsem chtěl healnout. Já jsem chtěl healnout. No pojď double damage, já chci double damage. Sakra. Pojď dej na Majku. Nevadí. Tyhle byly fakt těžký, ty měly hodně power kill. Oh! Deal points of damage 34 072. Dobře. To je jedinečný bomby pecky.
Oh, ten střed je hodně bohatý, tam jdu. Tak jo, Dynamite se postará o tohle, já se postarám o tohle. Tak ne. Nechám se nahitovat. Hej, to jsou moje powerkivy. Cítni. Já ho trefil, hej, what? Nechte mě. Prosím. Do prčic. Hop. Healy. Cítni, šelko. What? Pojď jenom, jako ty máš. Tu máš. Jo. Dalí. Kámo, co děláš? Nech se, vyhýluj se. Dělej 4, 3, 2, 1. Využiju toho, jdu tam. Nice. Ne. Jdi pryč. Já už jsem měl skoro abilitu, skoro jsem ji měl. Yes, mám splněný quest s pokem. Ale ještě pár jich zbývá, Ej, další tier. Nice. Jaký mám vlastně quest ještě? Defeat 24, Event 8. Oh. Hodně hard úkol, jako. Celkem jako s pokem. No. A chtěl bych. Nice, hej. 3 powerkivy. Pojď, cítni, já bych chtěl taky penny, ne? OP. Jo, tady to máte, že je OP. No, ale tak to jsou tohle ti magoři, že jo, kteří se nechají. Mí teammatey jsou celkem jako šuty. Prosím, nedej play. Ne! Kámo, proč zrovna, proč? Ona musí dát play game. Zrovna když jsou dobrý, tak play game nedají, ale když jsou špatný, tak play game dají. Taky se mi to říká. Potřebuju win. Ještě 5 jich potřebuju. Jdi do prčic. Healy. Zabít. On má ability, no dobrý, naštěstí to nevyužil na mě. Hop a zpátky, ne, on zdrhá, srave. Zdrháš? Jejda. Pojď, tak tohle už se nám musí počítat jako za win, jakože druhý místo. To musí počítat. Kokos. Ej. 7. Dobře, šelka. Krása. Drtíme. Dobře. What? Tady je hajzlík. Dobrý. Mám ho. 14 powerkillů, hej. To je dobrý, to je hodně dobrý. Ještě 9, zabít 9 lidí. Co po mně chtějí všechno ještě? Zabít 9 lidí. Co ještě budou chtít? Všechno. To je hrozný. Tohle to bude naše poslední hra, lidi. Odhaduji správně. Že já vím, že to bude naše poslední hra. Musíme toho bylo zabít, hej. Nevylízám.
Ok, teď už jo. Kde je ten, tady ten, že, to je Nita, kámo. Akorát už jenom skinu trošku, no. Ne. Ne. Oh! Ej. Ej. No jo, zdrhej zpátky do zóny. Šmejde. Jsi měl směrovat do zóny. Hop, hop, hop. Ustál to, on to ustál. Ty náno. Oh! Tam jsem byl v klaštích. Jsem měl šanci, ale oni. Ne, proč to udělal? A tu abilitu použít nemůžeš? Jakože třeba? Ona to ustála. Ne, prosím. Kurník. Nevazí. Hej, tak já teď do lobby. A tohle byla naše poslední hra. Já doufám, že se vám video líbilo. A zítra si uděláme unboxing těchto týrů. Taky bude zábava. Ok, tak já se na vás těším v příštím videu a čus.